Už to zapnutá jenom na ně. Já se asi připojím ještě z tohohle počítače a budu vám to administrovat. Dobrý den. Dnešní přednášku, na kterou jsem byl pozván a kterou organizuje Židovská obec společně s Filozofickou fakultou a kde mám možnost vám představit jedno z témat, kterému se na Filozofické fakultě věnujeme a které je součástí našich výzkumných záměrů, se věnuje fenoménu bezdomovectví. A protože mám teď tu možnost vidět pouze tmu, potřeboval bych, jestli by někdo alespoň mohl dát zpětnou vazbu, že mě slyšíte. Ano, slyšíme. Slyšíte mě, děkuju. Tak, skvělý. Děkuju za to, že někteří se i zjevili, takže tuším, že nemluvím jenom do tmy, že existují lidé na druhé straně. A v tom případě bych začal. To, co bych vám dneska rád prezentoval a ukázal, se týká jevu, který nás bezprostředně obklopuje, s kterým se pravidelně setkáváme, který se de facto stává součástí našeho života dlouhodobě, spíš, že si ho výrazněji uvědomujeme, a to je fenomén bezdomovectví. Rovnou bych rád dopředu předeslal, že jsem vás nepřišel poučit o tom, jak to vyřešit, případně jakým způsobem dosáhnout nějakého efektivního výsledku, který přinese uspokojení všem, kterých se to bezprostředně týká, což znamená nás všech. V té anotaci, kterou jste mohli číst, tam byla zmínka, že se budu věnovat problémům, které jsou nejčastěji spojované s bezdomovectvím, ale to hlavní, čemu já bych se rád věnoval, a proto jsem využil téhleté příležitosti, když jsem dostal možnost tady pro veřejnost vystoupit a hovořit, je ukázat, jakým způsobem v dané chvíli probíhá jeden z výzkumů, který realizuje naše katedra sociologie, protože jsem z katedry sociologie, který ve spolupráci s celým spektrem dalších organizací realizujeme pro město. Rád bych vám ukázal průběžné výsledky, rád bych tím teda využil toho prostoru, že můžeme veřejnosti, protože s vysokou pravděpodobností jste většina z vás z Plzeňska nebo přímo z Plzně, abyste měli představu, protože se to nedílně týká i vás. A teď v jakém slova smyslu. A pokud se podíváte do akademického prostředí, jestli se zabývá problémem bezdomovectví, tak v těch studiích najdete celou řadu. Jak na Plzeňsku, to znamená z prostředí, ať už jsou to lidé z katedry antropologie na Filozofické fakultě, z naší katedry sociologie, Akademie věd nebo v rámci Prahy, Ostravy a Brna. To znamená, to téma není něco, co by bylo nově, něco, co bychom znovu obnovili, nebo respektive objevili, ale dlouhodobě se tomu věnujeme jak kolegové a kolegyně, tak na západě je to standardní téma. Těch důvodů, proč se věnovat studiu bezdomovectví, je celá řada. Já bych rád zdůraznil jenom některé, které mě přijdou důležitý, proto abych si připravil půdu toho, o čem chci hovořit. Tím, že se bezdomovectví v podstatě stává chronickou jakoby záležitostí velkých měst, je to jev, který jako doprovází všechny jednotlivá města, můžete pozorovat, že standardně se tu vytváří nějaké tábory, které stojí velmi, velmi jako tvrdě proti sobě. Skupina lidí nebo celé populace, které poukazují na to, že je to jev, který je třeba vymítit, a teď nabízejí poměrně ostrá řešení, která jako velmi zjednodušeně skončí tím, že bezdomovce vytlačíme mimo prostor, který my běžně navštěvujeme, ať jsou to veřejné prostory, ať jsou to obchodní domy, zastávky a tak dále. Proti tomu stojí druhá skupina, velmi krajní, která nabízí nějaký typ řešení, který se tu veřejnost popuzuje, který je velmi zjednodušeně spojován s tím, že rozdáme byty a budeme krmit. Omlouvám se za ten slovník, ale rád bych na této expresivitě něco dále ukázal.
To, proč ten problém nás vlastně obstupuje a s tím souvisí se třemi základními úrovněmi. Nepochybně jsou to strukturální problémy, to znamená, máme to nějaký formát nastavení fungování společnosti. To, jak zaměstnáváme, koho zaměstnáváme. Velmi zjednodušeně stačí se podívat, jakým způsobem například jsme vybudovali šroubkárny, to znamená továrny v oblasti Plzně na Borských polích, které nějakým způsobem generují určitý typ populace s určitým typem vzdělání. Když to převedu do roviny bezdomovectví, lidé, kteří jsou bezdomovci, nejen, ale v těch největších podílech, mají nízké vzdělání, rozpadly se jim rodiny, závislosti, které jsou ať už alkohol nebo drogy, a to začne kumulovat ten jev, který potom chceme velmi rychle vyřešit, ale vlastně nevíme jak a jakým způsobem. Ta chronizace toho bezdomovectví, která se dotýká toho, že máme problémy se vzdělávacím systémem, s osobními biografiemi těch lidí, pochopitelně vás nepochybně hned napadnou ubytovny, vytváří situaci, ke které se všichni vyjadřují, všichni nepochybně rozumí, podle mě existuje už jenom jedno další téma, kterému všichni rozumí, a to je fotbal. Bezdomovectví, fotbal a ještě politika. A každý na to má názor. Což je v pořádku, pokud to nedospěje do situace, kdy víme velmi rychle, jakým způsobem se s tím vyrovnat. V téhle chvíli existuje řada koncepcí, nebo řada několik koncepcí, které navrhují, jak ten problém bezdomovectví řešit. To znamená to, že se ty jedinci vyskytují v tom veřejném prostoru. Ještě jsem zapomněl dodat jednu důležitou věc. Pokud dneska budu mluvit o bezdomovectví, existuje takzvaná typologie ETHOS, která striktně rozlišuje čtyři základní kategorie. Já bych se dneska chtěl věnovat pouze osobám bezdomová, to znamená ti, co přespávají venku nebo v noclehárnách, v azylových domech, kteří jsou označováni podle této typologie ETHOS jako lidé bez bytu nebo bez přístřeší. Vedle toho pochopitelně ten jev má ještě další pokračování, to znamená lidé, kteří jsou bezprostředně ohroženi chudobou, ztrátou bydlení, kteří jsou potenciálně dalším zdrojem takzvaného zjevného bezdomovectví. Další důvod, proč se věnovat vlastně studiu bezdomovectví, souvisí s problémem chudoby, s otevíráním sociálních nůžek, což ve zkratce znamená, že bohatí stále víc bohatnou a chudí stále víc chudnou. A to, co nám se nedaří, je vlastně dát dohromady tři základní skupiny, kterých se bezprostředně ten jev týká a který by se měli podílet na jeho řešení. Máme tu tři skupiny, které označujeme lidé bezdomova, to znamená ty, kteří jsou postiženi tím, že nemají kde bydlet, a jsou různé důvody, zase můžeme studovat, proč to tak je, jakým způsobem k tomu došlo a jestli si za to můžou sami, nebo jestli je to důsledek nějakého společenského uspořádání. Pak tu máme velmi silnou skupinu jedinců, kteří se označují jako tzv. Opinion makers, to znamená lidé, kteří se danou problematikou zabývají a rozumí, jsou velmi fundovaní a kompetentní, ať už lidé z prostředí akademického, prostředí, ale zejména vlastní jedinci ze sociálních služeb, neziskových organizací, které se tomu tématu věnují, ať už přímo nebo třeba nepřímo ve smyslu, že se zabývají problémy drogové závislosti, problémy alkoholové závislosti a v tomto duchu. A pak je tu třetí skupina, které bych dneska chtěl věnovat pozornost, a to je důvod, proč vlastně před sebou pořád máte ten nadpis těch mírových rozhovorů jako nástroj přijatelného nakročení k zlepšení lidí bezdomová, a to je veřejnost. Existuje celá řada studií, ať už v českém kontextu nebo v západní Evropě, která vždycky dává naslouchat těm důležitým hráčům, to znamená lidem bezdomová nebo odborníkům. Ale pokud se někdo doptává veřejnosti a obrací se na ní, tak jsou to většinou krátké otázky typu vadí vám bezdomovci nebo nevadí. Setkal jste se s nimi, nesetkal se s nimi. A moc dál se ten problém už jakoby nerozebírá. A skupina lidí bezdomova vlastně představuje velmi snadný terč, velmi snadný cíl, na kterým vidíme, co všechno nechceme, aby jsme tak dopadli, aby takhle naše situace skončila, ale zároveň nám vadí obecně ve veřejném prostoru, když se budete ptát lidi a sami podle sebe, když se šáhneme do svědomí, jestli jsou to rozházené popelnice, jestli je někdo opilý nebo není opilý. V čem je problém? To kategorizování těchto lidí jako těch, kteří nám vadí, na základě vnějších znaků
Můžu věc ke poměrně úsměvným situacím, které si můžete po této přednášce případně vyzkoušet. A to je situace, kdy si udělali legraci, nebo částečně to bylo spíš jako experiment zkoušení toho, jak lidé reagují, kdy nafotili významné profesory sociálních věd celosvětově a vedle toho bezdomovce. A vy můžete hádat, jestli rozeznáte, kdo je bezdomovec a kdo je univerzitní profesor. Mě tam zatím nezařadili, protože profesor ještě nejsem. To, co je důležité, sadím se, že většinou to netrefíte. To znamená, ty lidé vizuálně vypadají velmi podobně. Rozčepířené vlasy, fousy. To, co nemůžete posoudit, je ten dojem toho, jestli ty lidé voní nebo nevoní. V tomhle kontextu vlastně bych chtěl se dostat k tomu, co se nyní teď v Plzni děje. Ještě si k tomu připravím několik grafů, abych teda ukázal ten rang toho sociologického prostředí. A to je pokus hledat nějaké systematické řešení, jak se problematikou bezdomovectví vyrovnat, respektive jakým způsobem ji částečně řešit. Znovu předesílám, aby nevzniklo falešné očekávání, že existuje nějaké jednoznačné řešení, že v momentě, kdy budou výsledky, tak se řekne, toto je správná cesta a pokud ji absolvujete, vyřešíme problém lidí bezdomova. Ty řešení, které existují, které se označují jako Housing First nebo Housing Rapid, které vlastně jsou dvě krajní pozice, kdy jedna ta pozice předpokládá, že důležité je rychle zajistit přístup těm jedincům bydlení, dát jim možnost přístřeší a zároveň jim nabídnout nějaký koncept služby pomoci sociálních pracovníků, ale v kontextu dohody. Proti tomu stojí, když vezmu tu krajní pozici, druhá pozice, která říká, že lidé bezdomova nejdříve musí vyřešit své problémy, závislosti, dluhy a teprve potom mají nárok na nějaký typ pomoci. Mezi těma dvěma krajníma pozicema existují další různé verze, ať ve spojitosti se sociálním bydlením, něco, co se označuje jako housing first let. A tyhle ty nabízená řešení, která jsou, si můžou jednotlivé politické reprezentace, protože ty jsou klíčovými aktéry této situace, vybrat. Na to nepotřebují odborníky z akademie, odborníky z univerzitního prostředí. A teď vlastně přichází otázka, k čemu jsme dobří. Kromě toho, že teď teda můžu přednášet pro určité publikum a povídat o bezdomovectví. V tom kontextu toho, jak ten jev nazírat a jakým způsobem s ním pracovat, je vlastně otázka, jakým způsobem o lidech bezdomova hovoříme, jakým způsobem je označujeme a co to vlastně pro tu společnost znamená. Vemte si, že už jenom samotné označení jako bezdomovci, bezděláci, tak jak v hovorovém jazyce se to označení používá, de facto dehonestuje tu skupinu těch lidí. V plzeňském prostředí, když jenom explicitně rychle mě napadá, Krimi.cz, které vlastně nastoluje nějaký typ obrazu o této skupině, která není příliš lichotivá, ať už to spojíme se Stanovým městem, nebo ať už to spojíme s jakýmkoliv popisem, který jste mohli zaznamenat například v souvislosti s covidem a vytvářením karanténních míst a stanového města. Když vám ukážu jenom několik krátkých dat, aby jsme ještě víc zasadili ten kontext. Ty data, která používám, vycházejí z publikace, kterou napsala kolegyně Nešporová se svým týmem, která se jmenuje Populace osob bezdomova v České republice, a kterou vřele doporučuju, pokud byste jako chtěli v tom kvantitativním formátu vstoupit do toho prostředí problému lidí bezdomova. Já vám ji nebudu přeříkávat, protože není cílem vám tady přeříkat něco, co si můžete stáhnout, je to normálně dostupné jako PDF-ko. Spíš bych to chtěl využít, několik grafů bych z toho chtěl využít pro porozumění té situace těm z vás, kteří se danou problematikou dlouhodobě nezabýváte a vlastně jste sem přišli nebo připojili jste se do tohoto prostoru virtuálního, proto abyste se něco dozvěděli. V roce 2019 proběhlo sčítání bezdomovců po celé České republice, které udělalo právě Výzkumný ústav práce a sociálních věcí. A ty data, které tu máte, berte prosím orientačně. Proč říkám orientačně? My jsme přesvědčeni, když se použiju tohleto s ohledem na synagogu Buberovské my, tím mám na mysli tým, který vlastně na tom pracuje, to znamená lidé z katedry sociologie, z Akademie věd a některých neziskových organizací, s kterými spolupracujeme, jako s těmi insidery toho prostředí. My se domníváme, že to číslo je větší.
Proč k němu dospěli naši kolegové? Je to proto, že je to způsob sběru. Mně teď nejde o nějaké metodologické jako pasování se, jak se to mělo dělat, protože ty čísla jsou poměrně dobrá, jsou poměrně přibližná, ale znovu dotýkám, jsou přibližná. Tím, že se v této přednášce chci zaměřovat jenom na lidi bezdomova, kteří spí venku nebo v noclehárnách, tady vidíte číslo, které se odhaduje pro Českou republiku 11 000 lidí. To číslo se samozřejmě asymetricky rozprostírá podle oblastí, to znamená, koncentruje se ve velkých městech, jako je Praha, Brno, Plzeň, Ostrava, které jsou ty krajské spádové oblasti, kam se tato skupina lidí mnohem víc koncentruje. Abyste si udělali lepší představu, ten další graf, který tady před sebou vidíte, kde jsem ho vyznačil i tou barvičkou žlutou, se týká vlastně, jaký je poměr lidí bezdomova v rámci toho sčítání v rámci Plzeňského kraje. Ten výzkum to neuměl nebo nedělal ten rozpad i na, přímo na samotné město Plzeň. A když vám tyhle ty čísla převedu do nějaké srozumitelné podoby, tak v rámci Plzeňského kraje v době toho sčítání se vyskytovalo 577 jedinců, kteří spali přímo na ulici. Dalších 126 byli detekováni v azylových domech. Celkově to dalo dohromady potom, když to posčítáme, 660, nebo když to posčítali kolegové a kolegyně, 665 lidí jenom v Plzeňském kraji. A celkem očekávatelně tohleto číslo je nejsilněji kumulované v městě Plzeň, jako spádové oblasti. Zbytek je rozprostřen v těch městech, jako je Klatovy, Domažlice, ale i v těch menších obcích. Z této skupiny lidí téměř 40% jedinců jsou lidé ve věku 50 až 64 let. To znamená, převládá tam ta starší populace. Tohle ten graf, který vidíte nyní, je spíš ukázka, jak jsou rozpoložené ty skupiny podle věku, ve smyslu, jak dlouho jsou na ulici. Odhaduje se, ale zase je to sporná věc, berte to teď spíš jenom pro dokreslení, že jedinec, který zůstane na ulici déle než 3 roky, tak jeho významně se snižuje jeho šance na zpětné začlenění. A tady můžete vidět, že přes 50%, téměř 73% lidí, když bych vzal teda jako hranici ty 3 roky, pobývá na té ulici 3 a více let, respektive 6 let, což znamená, že pokud ty lidi nezachytíme zavčasu ve smyslu, aby jsme jim poskytli pomoc, nabídli nějaký typ péče, tak jejich šance na začlenění klesá. A v tomto kontextu je důležité zmínit, že bychom nepochybně mohli říct, že to je individuální biografie, jejich problém a nějakým způsobem, ať si každý pomůže podle svého. Kromě toho, že na tuhle retoriku nejsem ochoten přistoupit z nějakého důvodu, který spíš odkazuje k nějakým humanitním pravidlům ve smyslu, že společnost, to, co vypovídá o společnosti, je to, jakým způsobem zachází se svými nejslabšími, tak je to zejména i ekonomický faktor. A ten ekonomický faktor je velmi často opomíjen a někdy skoro bych řekl až jako zamlčován nebo ignorován, jaké externí náklady to ignorování toho jevu vlastně celkově té společnosti přináší. A nejde jenom o to, jestli jako opravujeme rozbité lavičky, nebo jestli je někdo odvážen na záchytku a jakým způsobem jsou kde generovány pokuty. To ekonomické zázemí, které by snad mohlo být něco, na co bude alespoň část té populace slyšet, když už nebude slyšet na ten argument nějaké potřeby tuto situaci zlepšovat všem, a to znamená zajišťovat nějaký typ důstojného života, souvisí s dalšími typy, které tady si můžete podívat, kde nejčastěji v tom sběru jako přespávají veřejná prostranství, noclehárny, azylové domy, komerční ubytovny. A ty komerční ubytovny jsem vytáhl teď úmyslně, protože bych vlastně tady chtěl udělat jako takový PR. Za měsíc bude další přednáška, kterou bude mít jeden z mých kolegů, členů vlastně toho týmu, který se zaměřuje na tu problematiku a která bude určená vyloženě, nebo zacílena vyloženě na problém ubytoven v Plzni. Protože oni jsou zdrojem generování toho problému i pro to, co dneska tady společně probíráme, a to je problém fenoménu bezdomovectví nebo toho zjevného bezdomovectví. Jenom tady k tomu grafu,
vlastně konstatování, že to veřejné prostranství, jako to jsou poměrně nepřekvapivá zjištění, že spí ve veřejném prostranství, že spí na moclehárnách. Plzeň je malá, jsem rodilý Plzeňák, takže jako si nevyřizuju s nikým účty. Plzeň je malá, to znamená velmi snadno, jako ty místa budete nacházet, když se budete v tom prostoru pohybovat, ať už je to střed, ale ať už jsou ty okraje. A zase snadno můžete jako narážet na fotografie, které ukazují, jak to vypadá hrozně v těch místech, jaký je tam nepořádek, co všechno je za problém. To, co je důležité vlastně konstatovat, a částečně už jsem to zmínil, jsou ty základní problémy a příčiny ztráty toho stabilního bydlení, které se vážou zejména na partnerské vztahy. Zaměstnání je strukturální problém. To znamená, že to, co jsme mohli pozorovat například teď s nástupem covidu, v momentě, kdy došlo k rozšíření pandemie a začaly se zavírat továrny, respektive ubylo pracovních příležitostí nebo docházelo k zavírání ubytoven, ty lidé ze dne na den zůstali na ulici. Přitom to nebyli lidé, kteří by dlouhodobě směřovali k tomu, aby se stali lidmi bezdomová, ale je to reakce na nějaký strukturální jev. To, co bych rád zdůraznil, aby nezapadlo v těch jednotlivých tady těch komentářích a glosách, skupina lidí bezdomová je velmi heterogenní. Jako jakákoliv jiná skupina, ať už jsou to seniori, ať už jsou to studenti. Není to jedna skupina, která žije někde tam venku, ale je to skupina lidí, mezi kterými jsou věkové rozdíly, vlastně i vzdělanostní, ty biografické jako okolnosti těch příběhů, stejně tak jako nějaké strukturální problémy typu, kdy se ty lidé stali lidmi bezdomova. Že tam je silně zastoupený problém drogové závislosti, alkoholismu, nepochybně je. A k tomu bych se potom ještě rád dostal v některých těch zjištění, o kterých dneska bude řeč. Poslední graf, abych vás neunavil grafy, ale zároveň si připravil půdu pro to, co vlastně je z mého pohledu to hlavní, co bych vám chtěl sdělit, jsou problémy, na které byly dotazováni, co vlastně jako považují za největší problém v době toho dotazníkového šetření. Zajímavé je tam graf to nic není problém. Tohle to je poměrně problematická odpověď, ona je vázaná i na ten typ té otázky. A je to často používaný argument, který se objevuje v rozhovorech, v různých diskuzích, ať už zase s odborníky nebo s některými typy politiků, konstatování, že když se jich zeptáme, to znamená lidí bezdomova, jestli s něčím chtějí jako pomoct nebo něco udělat, tak řeknou, že nic. Je důležité si uvědomit, v jakém jako kontextu ty lidé se pohybují a jak je s nimi zacházeno a jak je na ně nahlíženo. Po určitém období ty lidé jsou natolik ostrakizováni, že vlastně jedinou skupinou, s kterou jsou schopni koordinovat a nějak alespoň částečně spolupracovat, jsou jejich vlastní souputníci. A v tom sociologickém pojetí striktně platí, že prostředí formuje. Vidím tu některá jména jako student mladších jedinců, aspoň i podle vyobrazení. Analogický příklad. Můžete mít nějaké požadavky v rámci studia, teď jedno, jestli je to sociologie nebo jakýkoliv obor, a v určité kombinaci lidí, i když tam budete mít jako někoho, kdo přišel z velmi dobrého gymnázia, pokud se objeví v prostředí lidí, kteří nejsou příliš aktivní nebo nechtějí, nebo vytváří prostředí černých pasažérů, oni se velmi rychle přizpůsobí. A obráceně, jedinci, kteří, řekněme, neoplývají predispozicema být skvělými, ve velmi ambiciozním prostředí za určitých podmínek můžou zlepšit své výkony. To prostředí, v kterém se lidé bezdomova pohybují, nemotivuje z různých důvodů, které nejsou předmětem toho, o čem bych dneska nutně chtěl mluvit, ale nemotivuje. A to, k čemu potom směřuje celý ten problém a celá ta politika, je vlastně střet mezi takzvanou zásluhou a potřebností. Jestli si to tu pomoc té společnosti lidé bezdomova zaslouží nebo nezaslouží a za jakých podmínek si ji případně zaslouží, aby jim bylo pomoženo nebo naopak nebylo. A v tomto kontextu právě se město, konkrétně magistrát, rozhodl, vyzval nás, teď zase to tajemné my, které už jsem ale před chvílí specifikoval, k tomu, jestli bychom mohli se pokusit nějakým způsobem navrhnout nějaké typy řešení.
Ty řešení existují, ale my jsme, to, co vám právě chci představit, je průběh toho výzkumu, který běží od listopadu a který vlastně A ten průběh toho výzkumu vlastně slouží k tomu, abych vám to teď tady mohl ukázat, aby veřejnost věděla, co se děje a v jakém způsobu, v jaké fázi ten výzkum právě je. Aby to nedopadlo tak, že vlastně na konci roku se objeví nějaká zpráva, která konstatuje, že akademici zjistili. Veřejnost poděkuje a řekne, tak fajn, a co? My řekneme, nic, my jsme to napsali, tady to máte. Tak přesně tomuhle tomu, aby jsme se vyhli, aby tohle to nenastalo, tak ten koncept, tak jak jsme to vymýšleli, je právě inspirovaný z Irska, a teď to berte prosím jako metaforu, a označil jsem to jako ideový Belfast. Nepochybně víte, nebo znáte dějiny Belfastu, aspoň v té elementární formě, která mimochodem v posledních týdnech opět zase kulminuje, a to je střed mezi dvěma skupinama, náboženskými skupinama katolíků a protestantů, kteří v kontextu nějaké historické události, historických událostí Irsko versus Británie, Anglie, vytváří velmi silné napětí. A tenhle ten ideový Belfast sloužil k tomu, že významný sociolog Colin Irving přišel s konceptem takzvaných mírových rozhovorů. A tenhle ten model my jsme převzali a aplikovali jsme ho do prostředí Plzně, tím netvrdíme, že Plzeň je Belfast, kde jsou dvě ty krajní pozice právě toho přístupu, jak řešit ten fenomén lidí bezdomova, zejména teda těch, co přebývají, pobývají na ulici, který na krajních pozicích můžeme označit jako vyžírky versus nemilosrdní. V čem je problém? To vyžírky versus nemilosrdní jsou vlastně dvě krajní pozice, kdy vyvezeme za město, můžete k tomu dokonce udělat PR a spojíte to s politickou kampaní, nebo proti tomu postavíte druhou skupinu, která říká, vy všichni jste prostě nemilosrdné bestie, je třeba všechny zachránit. My se nekloníme ani k jedné z těch pozic, to, v čem spočívá právě ten metodologický postup těch mírových rozhovorů, spočívá v tom, že dopředu víme, že ty krajní pozice se nikdy nedomluví. A naším cílem bylo dostat právě k jednomu stolu, metaforicky, ale i fyzicky, ty tři klíčové skupiny, o kterých už jsem na začátku hovořil, a to je jak lidé bezdomova, tak ty opinion makers, což jsou lidé, kteří se tomu prostředí pohybují a rozumí mu, ať už jsou to nezisková organizace, sociální pracovníci v rámci magistrátu, odboru sociálních služeb a politici. A pro nás důležitý důraz veřejnost, protože ta veřejnost nějakým způsobem reaguje na tu situaci. Jak ty mírové rozhovory vlastně v tom Belfastu, ale už byly aplikovány v Kašmíru v různých jako válečných zónách, tak jak je Colin Irving realizoval, fungují. Krajní pozice se seškrtnou, protože se na nich nedomluví ani jedna strana. Ale vychází se z předpokladu, že na základě těch opakovaných rozhovorů a výzkumů ty jednotlivé skupiny definují své pozice a definují své nároky, které by chtěly, aby byly prosazeny. A postupně můžeme odškrtávat ty nejradikálnější. A vychází se z předpokladu, že najdeme alespoň nějaké, od kterých můžeme začít. Když to převedu na ten Belfast, ta původní představa byla, že katolík se s protestantem nebaví. Vždycky tam najdete někoho, kdo vám ublížil, někoho zranil a nedej bože zabil. Postupně se to ale začalo přetvářet přes jevy, které jsou, myslím, českému prostředí poměrně srozumitelné, a to je, že se teda sejdeme na pivo a budeme se bavit na pivo. Tím není řečeno, že se teď všichni budeme scházet na pivo a nějak se domluvíme, protože nějak nefunguje, ale bylo to vymyšleno tak, aby jsme s těmi jednotlivými skupinami zvlášť vedli rozhovory a ptali se jich na některé základní témata, která vám teď budu představovat, a hledali, jestli existují nějaké průniky, s kterými by bylo možné pracovat. Proto to, co vidíte před sebou, to důležité bylo konstatování, že chceme se ptát veřejnosti, protože bez veřejnosti a navzdory jí se ta situace těžko řeší. Vysvětlím proč. Pokud přijdete s nějakými návrhy, ať už jsou to sociální pracovníci, neziskové organizace, celá řada těch organizací, které se tou problematikou zabývá, většinou to skončí na konstatování politiků, protože oni jsou ty rozhodující, kteří rozhodnou, jestli se něco dít bude nebo nebude, že lid si to nepřeje. Schovat se za lid je velice snadné a funguje to pro spoustu věcí. Ten problém z našeho pohledu spočíval v tom,
že veřejnost právě většinou je jenom dotazována na to, jestli jako někdo vadí nebo nevadí a jestli tu vůbec je nějaká vůle tu situaci změnit a vysvětlovat, proč je nezbytné tu situaci měnit a jakým způsobem. Jim není řečeno, že to vyřešíme hned, ale postupným zveřejňováním těch názorů je možné snad docílit, nebo ono to tak funguje, jak bychom to neskoušeli, posouvat tu znalost a bavit se o tom, jakým způsobem to dále dělat. Lidé bezdomova jsou ty, kterých se to bezprostředně týká. Tím není řečeno, že vymyslíme řešení, které jim nabídneme, a oni řeknou, my to nechceme, tak tím je zavrhneme. I my dostáváme spoustu nabídek, jak některé věci řešit, a máme plné právo říct, že se na něm podílet nechceme nebo že ho nebudeme realizovat. A klíčová skupina, která ale v některých ohledech je přeceňovaná v těch studiích, co můžete vidět, jsou právě ty opinion makers, kteří jsou do toho problému tak ponořeni, že vlastně jako nepřipouští to, že by jako někdo s těma řešeníma taky nemusel souhlasit, nebo že by se mu z nějakého důvodu nelíbili. V čem je další problém? V tom českém kontextu platí, i když tohle je odkaz na studii z roku 2013, ale ono se to moc nezměnilo, a to je ta situace, že pokud se zeptáte Čechů na to, koho nemají rádi nebo kdo jim vadí, tak to skončí u bezdomovců. A Češi mají, ale ono je to podobné i v západní Evropě, ty čísla jsou poměrně stejná. Ale problém nastane v okamžiku, kdy jsme se těch lidí ptali, protože to byly stejné baterie otázek pro celou Evropu, jestli pomáhat nebo nepomáhat. A tam je velký podíl těch lidí v tom roce 2013, kteří řekli, že nepomáhat. V čem je problém? Že další otázka nenásledovala. Že vlastně se nikdy nezjišťovalo, proč nepomáhat. Jako v čem je problém? Jako, že nepomůžeme. Proto my jsme si jako cíl stanovili, že chceme se pokusit najít nějaké průniky mezi těmi dotčenými skupinami, nějaké průniky soužití, na kterých se shodne většina. Ale to není ve smyslu, že teda si to odhlasujeme, ale že vůbec navrhneme, aby nějaké typy, a pak budeme zkoumat, jestli jsme schopni i dodržet tu dohodu v tom způsobu té realizace toho řešení. Je to vlastně otázka, za jakých podmínek by byla většinová společnost ochotná přehodnotit, alespoň částečně svý postoje, ty negativní postoje u těch, u kterých převládají, nakolik jsou v té populaci rozloženy, a aby tam byl nějaký koncept schody i na té straně těch lidí bezdomova, aby tu existoval průnik potenciální, který vlastně bude argumentem i pro ty klíčové opinion makers, ať už jsou to sociální pracovníci nebo ať už jsou to politici, kteří řeknou, toto je z našeho pohledu nadějná cesta, kudy by bylo možné se vydat a řešit to. To znamená, hledáme stále, protože ten výzkum stále běží, nějaký modus vivendi a modus operandi, to znamená, odkud se odrazíme a co, jakým způsobem budeme dělat. Vlastně je to otázka cesty hledání elementárního smíru. Rovnou podotýkáme, to neznamená, že zachráníme všechny, až dokážeme pomoct všem. To není cílem. Cílem je vůbec nastartovat typ změny, která bude funkční a dlouhodobě udržitelná a zachována všemi aktéry. Tady bych si dovolil použít citát z Hry o trůny, který říká Tyrion Lannister. Pokud by se to podařilo a bude to opravdu dobrý kompromis, poznáme to podle toho, že budou všichni naštvaní, ale dodrží to. Cílem není vyhrát, cílem je změnit tu situaci. K tomu kvantitativnímu formátu jde o to, že jsme dělali... Poprosím o tu záclonu. Já jsem jenom tady poprosil, protože mi začíná svítit slunce do očí, takže kromě tmy už nevidím ani obrazovku. Děkuju. Ještě tam. Dělali jsme polostrukturované rozhovory s těma dotčenýma skupinama, to znamená jak s jedinci lidí bezdomova, tak s politiky, sociálními pracovníky a lidmi z neziskových organizací. Tady vidíte nějaký údaj, kolik nás to vlastně stálo energie a síly. To, co je výstupem a výsledkem, když jsme dělali nějakou analýzu, tím vás nebudu zatěžovat, zkrátka hodně práce a jsme na ní hrdí. A teď, aby to přineslo ten efekt, aby to nebylo jenom jako samoučelné. Při té analýze těch dat, ať už rozhovoru s politiky, ať už s lidmi bezdomoví, který vidíte teď tady, tím je začnu, a jsme sledovali vzdělání, kompetence, pocity, přístup veřejnosti k ním, jaké překážky oni vnímají jako nejzásadnější.
A to, co je důležité pro tu dnešní přednášku, čeho já se budu zastavovat, právě v souvislosti s tím konceptem takzvaných mírových rozhovorů a hledání těch elementárních průniků, jsou požadavky, navrhovaná řešení. My jsme se ptali samotných těch aktérů, co oni by navrhovali jako řešení. Tam pochopitelně dochází k výrazným odlišnostem od někoho, kdo je v naprosté defenzivě a žije ve stavu nouze, proti někomu, kdo má veškerou moc a veškerou převahu na své straně. To je ta většinová společnost. Rád bych se zastavil u toho, z mého pohledu, klíčového pro úspěšné řešení nebo neúspěšné řešení, a to jsou možné zamlčené předpoklady. Protože ať už se to týká lidí v bezdomoví, nebo ať už se to týká zase politiků, neziskovek, těch řešení a návrhů padlo spousty. Já vám nebudu ukazovat všechny, protože bych vás unavil a stejně my je dál prezentujeme a zveřejňujeme. Ale je na jedné straně fajn mluvit o tom, že nabídneme typ práce, ale pak přichází otázka, jestli ten typ práce případný, který bychom nabízeli, je vůbec realizovatelná. Uvedu to za chvilku na konkrétním příkladu. Ve stejném formátu jsme se dotazovali tzv. Opinion makers, jsme se ptali na kanály stížností, odkud se k ním dostávají ty komentáře z pozice veřejnosti, jaké oni navrhují řešení, co jsou podle nich překážky, co jsou ty možné zamlčené předpoklady. Tady jsme se na stanové město, covid, problém s lokací míst, kde se lidé v bezdomoví vyskytují. Když tohle velmi rychle zhrnu, tak to hlavní, okolo čeho se točí problém řešení bezdomovectví v Plzni, ale vlastně to platí pro všechna ostatní města, což můžu říct na základě své zkušenosti právě z rozhovoru s lidmi z těchto měst, je kontinuální spor o zásluhu versus potřebnost. Problém je v tom, že vlastně i ty samotní opinion makers, to znamená sociální pracovníci, neziskovky, politici, sami mezi sebou mají rozdílné rozumění tomu, co je zásluha a kde začíná ta potřebnost. Ta zásluha a potřebnost je vlastně alfa a omega celého toho problému, aby jsme se vůbec domluvili, kde začít. Zkusím uvést příklad. Jedno z témat, který hýbe a hýbalo v poslední době prostředím Plzně, je lidově řečeno mokrý dům. Postavit, nepostavit, udělat, neudělat. A kromě toho, že už zase to, jak rámujeme, jakým způsobem označujeme některé jevy, předznamenává do značné míry výsledek, nebo když řeknete, uděláme vývařovnu. Jak má řeknete slovo vývařovnu, všichni v tom vidí, nakrmíme je, dáme někomu jako najíst bez práce a bude to zase jenom jako kontraproduktivní. Ta problematika vlastně mokrého domu souvisí například s tím, jak řešit problém alkoholismu. Tenhle ten problém v prostředí lidí bezdomová, v plzeňském prostředí, je poměrně dobře zastoupen jev adiktologické služby, který je zaměřený na drogovou závislost, která není zaměřená jenom na lidi bezdomová, ale vůbec na problém lidí, kteří touhletou závislostí trpí. Alkoholu není věnovaná až taková pozornost, a zase to můžeme vysvětlovat kulturně, a to je, že Češi mají pocit, že pivo není alkohol. A protože předpokládám, nebo žije jakési latentní povědomí, že pivo není alkohol, alkoholismus je něco, co bereme jako nedílnou součást. Ještě jsme hrdí na to, jestli jsme první ve spotřebě piva, a když nás předženou Belgičani, Dánové nebo Němci, tak truchlíme a potřebujeme to rychle zlomit. Na tomhle tom příkladu toho problému s alkoholem je vlastně podle mě dobře demonstrovatelné standardní problém, který se tam stále vrací v různých těch úrovních, a to je, že lidé bezdomova se někdy povalují, opilí a že je třeba tomu zabránit. Souhlasím. Pak vytvoříme bezalkoholové zóny nebo dejme zákaz pití. Tohle nikdy neprojde, protože okamžitě skončíme u zahrádek, na které se obzvlášť všichni teď těší, protože přece už se bude otevírat. A jsme město piva. A teď se vám začnou střetávat symboly, ideové koncepty, ale vždycky to jako můžeme ukázat jedním jediným směrem. A to je, lidé bezdomova nám leží v parcích, leží nám tam a tam. Je to tak, je to pravda, je to nepříjemné, ale takových lidí, kteří leží někde opilí, a nemusí to být lidé bezdomova, je mnohem víc. A ta otázka té zásluhy potřebnosti je, jestli když vytvoříme například nízkoprahová centra, jestli ty lidé tam musí přijít bez alkoholu a pak je necháme přespat, nebo kolik v sobě můžou mít toho alkoholu.
a vznikne nekonečná diskuze, jestli je to 0,5 promile, jestli je to 1 promile, jestli budeme vozit na záchytky, kdo je tam bude vozit a tak dále. Ta nejasnost, co je zásluha, kdy už pomůžeme, kdy ještě nepomůžeme, kdy to opravdu potřebuje a kdy si z nás někdo dělá dobrý den, je téma, který nevyřešíme tím, že se o tom budeme takhle bavit, ale tím, že začneme měřit, a na to existují indikátory, jakým způsobem to zachytit. Druhý problém, který se tady vlastně vyskytuje v tom prostředí města Plzně za ty roky, tak jak se tím probíráme a teď vlastně v kontextu tohoto výzkumu, je neustále jako pření se, kdo by měl dělat co a jak, ale když půjdete do důsledku, tak to skončí u toho, že vždycky řeknou, a to je jedno, jestli jsou to neziskové organizace nebo jako různá pracoviště, že už toho mají všichni dost, všichni jsou unavení, nepochybně jsou. A tady vlastně přichází otázka, jako kdo má tu problematiku bezdomovectví mít na starost. V plzeňském prostředí jde problematika bezdomovectví na magistrátě přes 4 odbory. Bezpečnost, sociální odbor, ještě další 2. To znamená nějaké tříštění kompetencí. Jak už jsem zmínil na začátku, všichni rozumí problematice bezdomovectví a každý vám velice dobře poradí, co máte dělat. Zároveň v tomto prostředí se ukazuje, že v momentě, kdy se začnou nabízet nějaké formáty, jak to dělat, tak se vždycky dojde ke střetu o to, že někdo to dělá dobře a někdo to dělá špatně. Ale ten spor o to, že některá organizace to dělá lépe, některá hůře, pokud dojde na problematiku bezdomovectví, pořád stojí a točí se okolo bodu číslo 1. To znamená, kdo jak rozumí problém zásluhy a potřebnosti. A do toho můžete přijít s další jako krajní pozicí, úředníci, že to budete střihat jako Baťa cvičky, přišel jste, nepřišel jste, práci nedostanete, nemáte občanku, nemůžete dostat podporu hmotné nouzi versus mesiáš, všechny zachráníme. Naše pozice je teda tyhle ty krajní póly eliminovat, protože nevěříme tomu, že by nám to pomohlo se někam posunout. A teď bych vám rád v té druhé části tohoto povídání ukázat a zjištění, která se průběhu zatím vygenerovala a která bude mít další pokračování, vysvětlím jaká. Když se podíváte na to, co jsou vědomé a přiznané překážky, které sam uvádí sami lidé bezdomova, zase to jsou věci, které víme dlouhodobě, že jsou to dluhy, problém s etnicitou, problém s kaucema, velký problém je nemoc v momentě, kdy ty lidé mají zdravotní, ať už fyzické nebo duševní problémy, nemocnice je nechtějí přijmout, nikdo s nima nechce pracovat a začne se to točit okolo dokladů, okolo placení a tak dále. Problém je, že i mezi lidmi bezdomova existuje zase heterogenita, to znamená vícevrstevnatost, kdy ty dvě klíčové skupiny na sebe naráží, ať už jsou to lidé, kteří berou drogy, nebo lidé, kteří jsou závislí na alkoholu. Tohleto střetávání i těch skupin uvnitř, který potom nezrovna šťastně třeba bylo řešeno, v rámci toho, že tyhle dvě skupiny se objevily v rámci stanového města, vytváří zase sérii problémů, který se těžko řeší. Mnohem důležitější jsou vlastně ty požadavky. I ty požadavky jsou věci, které potvrzují jednotlivé výzkumy, ale důležité pro nás bylo, aby lidé v bezdomoví v Plzni, dostali šanci je verbalizovat, aby jsme přizvali k tomu vyjádřit svoji pozici a je to vlastně hrozně těžký, protože ne, že by se jich nikdo neptal. Lidi bezdomova jsou pořád dotazováni v nejrůznějších výzkumech, ale aby uvěřili, že toto dotazování zase není jenom pro nějaký výzkum a nezůstane někde v šuplíku. To znamená, jsou to témata, která stojí, jsou vázané na bytovou problematiku, to, že vůbec někde máte kde hlavu složit, problém zimy, kdybyste si pokud si vzpomenete na ten jeden z těch grafů, zima jako velký problém toho vůbec pobývání, to je jedno například z vysvětlení, proč jsou lidé v bezdomoví neustále v pohybu. Jako to, že se furt někde jako šoura, někde se pohybují, není jenom proto, že je někdo odnikať vyhání, ale protože jim je kontinuálně zima. Potřebujete se prostě udržet. Ty lidi nachodí víc než my, pokud bychom pořád věřili té reklamě na 10 000 kroků, tak proti ním jsme úplně jako lůzři. Sociální problematika, to znamená právní pomoc, bydlení se získáváním, problém s dluhy, jsou formulované problémy pracovní příležitosti, to znamená vůbec možnost nějakým způsobem zajistit svoje bytí. Vedle toho jsou pochopitelně jevy, které jsou jako nelegální. Ty navrhované řešení
mají ještě další pokračování, které my jsme tady schválně, tady jsou vypíchnuty. Rád bych podotkl, že tady, jak je to řazený, není řazen podle důležitosti. Jo, to není tak, jako, že toto uvedli jako nejdůležitější. Tohle to je kvalitativní forma. A pokud teda bych měl dostat i své pozici jako učitele, tak jenom rychlé vysvětlení, jaký je rozdíl mezi kvalitativním a kvantitativním šetřením. Kvalitativní šetření slouží k tomu, aby jsme ten jev, respektive problém nebo tu danou věc detekovali v tom prostředí. Kvantitativní šetření pak slouží k tomu, abychom ověřili, jak jsou v populaci rozložena tato zjištění. Proto znovu podotýkám to, že se tady objevuje návrh řešení získání uribuňky, legalizovat trh s drogami, neznamená, že je to důležité pro všechny stejně. My pak v tom dotazníkovém šetření budeme ověřovat, jak je to rozložené v té populaci. To, co jsem zmiňoval, na co my klademe důraz v těch úvahách a zohledňujeme, jsou právě ty zamlčené předpoklady, možné problémy. Když se zeptáte lidí bez domova, my jsme to ověřovali už teď v jedné pilotní studii, právě v momentě, kdy bylo zřízeno depo a byla tam možnost s těmi lidmi, kteří byli kumulováni na jednom místě, nebo lidé v domě svatého Františka, kteří se dlouhodobě tomuto jevu věnuje, ptali, tak to, že vám řekne člověk bez domova, že by chtěl práci, je celkem nepřekvapující. Na to nepotřebujete mít akademické tituly. To, co my právě jsme potom ověřovali, je, jaká je reálná šance tu práci vůbec vykonávat, nějakým způsobem ji udržet. Co mám na mysli? Jestliže nabídnete, nebo připustíme, že máme nějakou možnost tu práci vůbec těm lidem bez domova nabídnout, a teď přeskočím nějaké legislativní problémy, tak pokud je člověku 60 let a je na ulici téměř 20 let, tak těžko bude dělat kopáčské práce, protože to fyzicky prostě nemůže vydržet. Proto my jsme v těch pilotážích testovali i typy prací, zahradní, formáty práce, které by vlastně bylo vůbec možné nabídnout a zároveň, aby ty lidé zvládali. Další velký problém z našeho pohledu jsou právě to, co už jsem naznačoval v tom úvodu, a to je problém prostředí, kdy to prostředí vytváří dvě protichůdné tendence. Nepochybně jste si všimli, že v těch skupinách lidí bez domova, často jsou tam psy, často je tam jako velký hluk, který ty lidé zohledňují, jakože je to něco, co jim vadí, nějaká jako projevy agrese a drsnosti. To prostředí je velmi nemilosrdné, nepříjemné, bojujete o život, musíte v něm být drsný. V tom prostředí nemůžete projevit slabost a ukazovat, že potřebujete pomoc. Takže vlastně to vyčkávání na tu pomoc je poměrně pasivní. A tady je vlastně to vysvětlení, proč, když se zeptáte lidí bez domova, jestli něco potřebují, často zazní nic. A pro řadu těch forem pomoci je to konstatování, nic nechtějí, proč bychom jim něco měli nabízet. Jde přece i o to, jakým způsobem to nabízíme a co jako vlastně sledujeme tou nabídkou. Jestli je to nabídka pro nabídku, nebo jestli jsou tam nějaké právě další návazné kroky, jak s těmito lidmi pracovat a co jim nabízet. Jo, to znamená ten příklad toho pasivního čekání na pomoc versus to, že se pohybujete v prostředí, kde vlastně nemůžete projevit žádnou slabost. Což vede k tomu, že sami lidé bezdomoví formulovali, že, jako jede, že to, s čím mají problém, je, že si vlastně ani neumí o tu pomoc říct, pokud by jich jako vnímali, jako že ji potřebují, a hledají prostředníka. A z těch šetření, co jsem vám ukazoval, například právě od Olgy Nešporové, a se jednoznačně ukazuje, že pokud dochází k úspěšným začleněním zpět do společnosti, tak to není skrze své souputníky v tom prostředí těch lidí bezdomova, ale skrze jejich kamarády, kteří právě standardně bydlí nebo mají nějaký typ práce. Když se podíváme v rychlosti na to, co formulovali politici, jaké oni navrhovali, zase není to podle důležitosti, je to podle toho, jakým způsobem já jsem to kódoval v těch rozhovorech a vytahoval. Zákazu pobytu, to se vrací pořád jako mantra. Zakážeme někomu někde bydlet, někde být. Zákon o domovském právu, který je odkazem k první republice. Řada těch návrhů pro nás bylo důležité, aby zazněly. Aby to vlastně bylo tak, jak jsem to uváděl na tom příkladu toho Belfastu. Ukažme si všechny ty návrhy, které tu jsou, a postupně zjistíme, jestli jsme schopni na nich nějakým způsobem dohodnout. Návrhy unibuněk, tohle je koncept, který můžete třeba
vidět poměrně úspěšně rozpracovaný na Praze 9, což jsou ty stavební buňky, kdy ty lidé je obývají a mají za to generují nějaký typ pomoci a práce. Zajištění klidových prací, návrhy, které se tam často vracejí. Zavírání, vytváření zón tolerance, což není úplně moc jasné, co si pod tím jako, nebo takhle. Zóna tolerance znamená jako co nejdál od města, co nejdál od lidí, což neřeší žádný problém. Edukace veřejnosti, což je zajímavý jev, který v podstatě řekli všichni. A to je přesně to, na co jsem zase opět narážel na začátku. Veřejnost, včetně nás všech, co tu jsme, většinou ty jevy vidíme jenom nějaké jako fragmenty, které nás v dané chvíli většinou popudí. A teď jaký jsou ty navrhované řešení, už bych skočil. Zase objevuje se Housing First, edukace veřejnosti. Vidíte, že to navrhují jak politici, tak opinion makers. A zastavil bych se u těch zamlčených předpokladů u této skupiny. Jeden z těch zamlčených předpokladů, který se tam objevoval při formulování, ať už ze strany politiků nebo opinion makers, to znamená jedinců z prostředí sociálních služeb, jsou například konstatování, jestli ta práce opravdu bude, jestli jsme schopni, ty jednotlivá huma, takové množství práce těm lidem, i kdyby byli ochotní přijít, nabídnout. Vemte si, že například často opakovaný na, jako požadavek zahradních prací, že by rádi pracovali v zahradní práci, což jsou práce, které zvládnete právě i s ohledem na pouze základní vzdělání, protože řada těch lidí v bezdomoví mají většinou jenom základní nebo učňovské, nedokončené učňovské vzdělání. Souvisí s tím, že tady ale přece Plzeň má tyhle ty práce už jako vysoutěžené. Tady existují firmy, které to dělají. Já teď nechci zpochybňovat, jestli ta práce je nebo není. Já to, na tom chci ukázat ten příklad, že řada těch návrhů má vždycky nějaké ale. Jedno z těch nejčastějších a nejskrytějších, ale naprosto opodstatněných je, že to vždycky něco stojí. Jo? A odkud ty peníze budeme brát? Jedna z možností je, že navýšíte počet sociálních pracovníků z rozpočtu, což není velmi rozumně, ale pak to znamená, že se ty peníze musí ubrat například na balónových show. Bude veřejnost ochotná přijít o své balónové show na přehradě, protože se tím pomůže lidem, kteří jsou v nějaké nouzi. Zásluhový model, který se pořád tam vrací, je právě jako, je třeba doříkávat to ale, co zatím ještě je. Posílení terénní práce, téma, který se často vrací a který říkají jednotliví politici opinion makers, je velmi rozumný návrh na první pohled. Přichází druhá otázka. Seženeme ty lidi? Jsme schopni ty lidi vůbec sehnat, aby tu práci dělali? Přijde mi, že v tom kontextu té, jako, té nevraživosti, těch jako všechno vyřešíme snadno a snadne, je to důležité a nestrácet tohleto ze zřetelu, jakým způsobem může něco nastat. To, co ale chci říct, tyhle ty problémy a zamlčené předpoklady, problém s dluhy, s exekucemi, jakým způsobem se v Plzni řeší dluhy a exekuce, včetně v souvislosti se záchytkou, nemají věc k tomu, aby výsledkem bylo vytvoření statusu quo. To znamená, nebudeme nic měnit, necháme to tak, jak to je, protože je to přece tak jako složitý gordický uzel, že s tím už nic víc neuděláme. Tady jsem udělal slide, na kterém jsem to shrnul v krátkosti. Není to všechno to, co jste viděli na těch předchozích slidech, jenom zase jako spíš pro dokreslení těch typů návrhů, které teď formulovali lidé bezdomová, politici, odborníci. A tohleto je zjištění těch předešlých tří měsíců a to, co teď bude následovat, kromě toho, že my jsme si to ještě ověřili v rámci pilotáže, bude právě dotazníkové šetření, které bude realizované teď v červnu a bude realizované mezi bezdomovci a bude realizované uvnitř veřejnosti. To znamená, pokud budete v červnu, na konci června potkávat tazatele k této problematice, tak to souvisí s tímto výzkumem, s tímhletím záměrem a stojím za tím já. Což teď nevím, jestli vlastně bylo dobře, že jsem to řekl, protože to může být důvod, proč se s náma bavit chtít nebudete, ale pro nás je to důležité, protože tyhle ty zjištění, která mimochodem byly částečně zveřejněny v radničních listech, aby byly dostupné, mají ukázat, že tady jsou nějaké typy návrhů a teď my vlastně budeme testovat, jak v té populaci, jako ta pozice vůči těm návrhům se jako
rozptyluje, to znamená, jakým způsobem je ta obsažená, a ty výsledky, a vedle toho ještě poběží další kroky, jako jsou focus groups, to znamená s lidmi, rozhovory ve skupinkách s lidmi, kteří jsou tomu tématu, řekněme, otevřenější, a naopak jedinci, kteří ho vnímají jako něco, co přece to město by nemělo řešit, protože naším cílem je zachytit ty jednotlivé přístupy k této problematice a netrivializovat je. To znamená, to, že někdo tu problematiku vnímá jako problematickou, že mu je nepříjemná, pro nás je důležitý v tom smyslu, že je to postoj, který chápeme a který chceme zohlednit. Cílem není konstatovat, že někdo je hloupý a něčemu nerozumí. Cílem je najít, znovu podotýkám, schodu a pracovat na tom, aby jsme porozuměli, proč tento jev, fenomén bezdomovectví, je z našeho pohledu důležité ne vyřešit, ale pozměnit a zlepšit tu situaci. S ohledem na čas, co tady vidím, tady vám jenom ukážu spoustu dalších grafů. Ta prezentace má 90 slidů, ale slibuju, že už vás tím nezničím, protože, jak říkával starý senátor Benda, když se jeho synové zeptali na něco a on jim odpovídá 2,5 hodiny a oni se tvářili kysele, že jim odpovídá 2,5 hodiny na jednoduchou otázku, tak jeho odpověď vždycky byla, neměli jste se ptát. Já bych zakončil tu svoji přednášku parafrází, neměli jste mě zvát. Děkuju za pozornost. Byste to mohla moderovat. Jestli jsou ještě případně nějaké dotazy nebo tak něco, tak prosím o zapojení mikrofonu a položení otázky. Miri, není tě slyšet. Aha, vůbec? Už jo. Dobře, omlouvám se. Setkal jste se, pane Váňu, s hrou Tough Life, která se zabývá právě jakoby virtuálním představením života bezdomovce právě jako formou hry? Nebo slyšel jste o tom? Ano. No, proto jsem tam dal nakonec ten slide, aby bylo vědět, jak se jmenuji. Pardon. Ano, ještě... ta hra je vlastně inspirovaná životem bezdomovců a dělají to Pražáci. No. A ještě na ten názor, je to dost jako relevantní, nebo vám to přijde, teď že... Nerozumím. Vůbec... Pardon. Chtěla jsem se zeptat, jak moc by to mohlo vlastně pomoci ozřejmit tu tématiku nebo trošku ukázat s těm lidem, jak to vlastně funguje a jestli by jim to jako mohlo pomoci nějaký nápady, jak pomoci těm lidem bez domova víc. Rozumím. Děkuju za otázku. Já nedokážu posoudit kvalitu té hry ve smyslu, jak věrněji ty programátoři zrealizovali. Neznám ani ten cíl a záměr, k čemu to mělo sloužit, ale zkusím vám odpovědět na vaši otázku v následující formu. Jedna z těch částí toho výzkumu, který my jsme plánovali, je to něco, co se označuje jako takzvané RPS, Role Playing Simulation. To znamená, že hrajete tu roli, což je přesně to, co vy teď popisujete, ale je to v tom smyslu, že s těmi lidmi bezdomoví strávíte nějaký čas. Tohle to není nic nového, to se běžně jako ve výzkumech používá a v českém kontextu vlastně už na to dlouhodobě reaguje například Praha, která skrze to na ten koncept umožňovala těm lidem bezdomova vydělat nějaký obnos peněz tím, že prováděli těma vlastně jakoby skrytýma místama, skrytou Prahou, tou slavnou postavou toho Karima, který se objevuje v těch vlastně už i v filmech, v médiích stala se jako mediální persona. Dokonce jedno z těch lidí v bezdomovectví v Praze, který hraje třeba v Divadno, což je slavný jako divadelní soubor bezdomovců, můžete zaznamenat ve Čtvrté hvězdě, jo, kde se objevuje tato postava. A ono, tohleto, co tady popisuju, vlastně souvisí s tím konceptem toho jako hraní těch rolí, že někdo doprovází. Velkým hitem se stalo nejen v Čechách, protože si s ním jako jdete přespat na záplavku. Nebo že vy připravíte program politikům
aby mohli jakoby, tu situaci zažít a výsledky mají, že oni říkají, super, úžasný zážitek. A to, s čím já mám jako dlouhodobý problém, ale podotýkám, že jsem to plánoval, jsme to taky jako zvažovali, tuto tu roli, a to, že si vyzkoušíte něčí roli, už fyzicky nebo virtuálně, pochopitelně neznamená, že toho člověka pochopíte nebo že, to, že získáte jakoby nějaký vstřícnější náhled. Jsem bytostně přesvědčený o tom, že kdyby si někdo zkusil roli vyučujících, tak jako nezíská nutně lepší náhled na jejich jako život. A teď jedno, jestli jsou to vysokoškolští, středoškolští nebo lidé na základce. A, takže k té vaší otázce, k té hře. A já jsem tu myšlenku postupně začal opouštět, to hraní těch rolí, právě proto, že podle mě jako absolutnímu znehodnocení to dotáhla televize Prima. A ta vytvořila vlastně pořád, kdy jsem to úplně parafrázuji jenom ten název, kdy milionáři za nějakou jako marginální částku mají přežít. Jo, a snaží se jako nějakým způsobem dosáhnout ekvilibria, to znamená rovnovážení stavu, aby přežili ten den. A my jsme si postupně v té skupině začali klást otázku, jako co tím jako získáme, to, že někdo je jeden, dva dny v doprovodu. Jak můžeme tím získat to, že těm lidem v bezdomoví dáte nějaké peníze, který mají tu směnou formu ve smyslu, že něco udělali, proto to dostanete. Ale stále více kloníme k tomu, že se to vlastně proměnilo jako v safari. Jo? Jedete do safari. Vemte si, že jako oblíbený téma je dneska cestovek, řady cestovek, že jedete do slumu. Jedete po bezpečné cestě, jste jako v bezpečí svého karavanu, doufáte, že teda nepíchnou, abyste tam nezůstali. A teď jedno, jestli jedete do Limy, nebo jestli jedete jako Johannesburgem, ale je to safari. Jenom se jedete podívat a můžete vyprávět zážitky. A k té hře, kterou byste zmínila, to, že si zahrajete na bezdomovce ve virtuální realitě, nepochybně můžete jako získat nějakou kognitivní znalost. To znamená, co to je sumrování, jakým způsobem jako to mají těžký, ale jako nevěřím tomu, že vám to jako něco bližšího řekne o té dané situaci. Rád bych tím dodal jednu věc. Ani já tím, že jsem měl možnost opakovaně a mý kolegové ještě větší z toho prostředí se s těmi lidmi setkávat, ale neznamená, že rozumíme všemu, že jsme to pochopili. Jenom na otázce k téhle hře. Dobrý, jako, ať si zahrajou lidi. Jako, neumím posoudit tu programátorskou věc, ale z mýho pohledu je to spíš safari. No. Děkuji. Já bych se možná zeptala, pane docente, jestli můžu. Mně přijde, že to tam implicitně zaznělo, ale pravda o tom, že ne. A nebyla by vlastně jedna z forem těch kompromisů, těch mírových rozhovorů, přesvědčení společnosti o tom, že se to skutečně může stát každému z nás. Vy jste mluvil o problému alkoholismu a drogové závislosti. Já si myslím, že ten problém toho alkoholismu je mnohem horší, ale samozřejmě je strašně bagatelizovaný obecně, protože, abyste to řekli několikrát, prostě ta společnost připouští alkoholismus, vlastně ta míra toho, kde je ještě člověk alkoholik a kde je jenom v úzovkách společenský pokyn, je velmi, velmi tenoučka. Ale já se jako opravdu domnívám, že jich je mnohem víc a vlastně zvyšuje se to, ale napříč jako celou společností. To se netýká jenom lidí ze základním vzdělání, to se týká v podstatě jakýchkoliv jakoby vysokoškolských vzdělaných lidí, naopak tam si myslím, že jich je poměrně hodně. A vlastně ta možnost, to, že vy se vlastně z člověka, který je nějakým způsobem saturovaný, má rodinu, nějakým způsobem funguje, téměř z hodiny na hodinu vlastně stává to člověkem, který se plutácí po ulici. To ještě neznamená, že jste bezdomovec. Ale neříkám, že k tomu jako nemůže dojít. Je i vlastně taky určitá forma toho, aby ta společnost jakoby přijala, že vlastně na té ulici můžou skončit taky. A může jim být klidně 20 a říkám, můžou mít vysokoškolské vzdělání. Vlastně je to jedno. Ale je to jakoby velmi snadná záležitost. A s tím se domnívám, že to tak. Tak já zkusím na tu vaši otázku odpovědět, to, co jste mi říkala. Jestli se to může stát, každý ono může, ale myslím si, že jako argument, že se nám může něco stát, můžeme aplikovat na spoustu dalších jevů. A to rozhodně jako s tou společností nehne. Přijde mi, že pro ten formát toho hledání toho kompromisu je srozumitelnější té veřejnosti, než konstatování, jako může se vám to stát, to konstatování, že to má nějaké jako zjevné explicitní dopady právě například té ekonomické úrovni. Že jsou mezi bezdomovci, pardon, mezi lidmi bezdomova lidé z vysokoškolského prostředí, ano, jsou.
na náklonost k alkoholismu mezi učiteli a mezi doktory vysoká. To všechno je pravda. Tam spíš jde právě ještě z mýho pohledu o jednu věc, nebo o další věc, která by doplnila to, co jste zmiňovala. A totiž v té stratifikaci společnosti, to znamená to, jak je společnost rozvrstvená, je vždycky snaží se vymezovat vůči těm slabším. A pravda je taková, že je tu silná a narůstající skupina jednak slábnoucí střední třídy a jednak posilující se té takzvané prekarizované společnosti, což je vázan s typem práce a zaměstnání. A velmi jednoduše je to typ práce, kterou můžete označit jako práce. A teď cituju jednoho z antropologů, práce na hovnu. Děláme prostě činnosti, které nás nebaví a přesto je děláme kvůli obživě a tam je velmi snadné o to přijít, ztratit. A proto vymezení se vůči těm, kteří jsou na tom ještě hůř než my, je tak snadný a je docela problematický se o tuhle skupinu připravit. A tím, že bychom se o ní připravili nebo ji zredukovali, tak jako tam vzrůstá pravděpodobnost, že to může dopadnout na nás. Tím nechci, jako, já bych jako nerad psychologizoval, protože já nejsem psycholog, já umím pracovat se sociologickými datama, jenom se pokouším odpovědět na ten váš dotaz, jako že by se to mohlo stát všem, mohlo, ale z mého pohledu to není ten argument, na kterém bych jako postavil to, ten důraz na to, proč je důležité se věnovat problematice zjevného bezdomovectví a snažit se ji řešit. Je někdo nějaké otázky? Nás napadají? Všichni už potřebují na zahrádku jít. Jestli teda ne, tak moc děkuju panu Váňovi, moc děkuju vám za dotazy. Jmenuji se Váň. Budu se to A moc děkuji za dotazy a pokud byste někdo chtěl nahrávku na tuto přednášku, tak zase napište na to Zoom zavináč, že o Plzeň, jako jste si psali pro link. A nebo na Facebooku, tam jsem taky. Abych si chtěla učit. Děkuji. S váma se ještě domluvím. Děkuji za pozornost. Naschledanou. Mějte si krásně, naschledanou.